den, vítám vás tak jako každé úterý v naší besedě na filmových ateliérech. A dneska jsem si do naší besedy pozval představitele Airsoftu a Paintballu. Od Paintballu je tady Martin, od Airsoftu Michal. Paintball vznikl někdy koncem 70. let, začátkem 80. kdy tradují se dvě historky, kdy na kanadsko-americké hranici dřevorubci značkovali stromy, značkovací pistoli naplněnou barvou. A na druhé straně hranice dobytkáři američtí značkovali dobytek. Někdy u piva v hospůdce padlo, slovo dalo slovo a tyhle dva týmy se pustili do lesa, kde si těmahle značkovacíma pistolema zahráli proti sobě. Tak se traduje vlastně historie pravěku paintballu. A do naší republiky, kdy se to sem dostalo? Ze zahraničí? Do naší republiky někdy v 90. letech po vlastně převratu, po revoluci. A ty, Michale? Já třeba bohužel nemám takovou zábavnou historku jako tady kolega. Airsoft nevzniknul v Americe ani v Kanadě, ale je to z Japonska. To datování je podobné, ale v každém případě to bylo až teda po paintballu. K historii je to v podstatě všechno. Jako ten sport se dostal sem zhruba asi ve stejnou dobu jako ten paintball, kdy se vlastně otevřely hranice, spadla železná opona a vlastně všechny tady ty západní záležitosti se dostaly k nám. A v jakém věku se tak začíná, kdy jste začali s vaším sportem? Já si myslím, že ta cesta teda určitě vede přes airsoft, nebo spíš takový pravěký airsoft z toho hlediska jednotlivce, kdy malé děti pobíhají a střílí po sobě kuličkovkami, jak se tomu tak říká, protože vlastně ten airsoft jako v té pokročilejší verzi jsou to v podstatě kuličkovky, když je to vlastně kvalitativně na naprosto odlišné úrovni. A jak je to s vybavením? Co třeba, když kluci a holky budou chtít začít hrát paintball nebo airsoft, tak co by si měli pořídit, jak vypadá základní výbava? U paintballu je podmínkou, mimo zbraň, tak jedna z nejdůležitějších je ochrana obličeje a zraku. Jo, tomu se používá ochranná maska a brýle k tomu určené, protože ta kulička je dost veliká, těžká, ta energie vystřeluje veliká, takže tam to zranění, je-li ta modřiny je běžný, takže i nějaké dobré oblečení, nějaké speciální vybavení, ani není potřeba k té zbrani, akorát nutné mít hnací médium, což se používá buď COčko, stlačený, anebo stlačený vzduch. A to je vlastně hnací médium té zbraně, aby ten závěr byl schopný natáhnout tu zbraň a dal energii tomu výstřelu. A oblíkáte se třeba do replik skutečných uniform? V paintballu je to tak, že ani ne, protože samozřejmě kupují se maskáče nebo takové to vybavení, co je běžně na trhu toho military paintballu, ale ty jednotky, které vznikají třeba v České republice, nesimulují žádnou skutečnou jednotku, spíše se snaží vlastní cestou a vznikají jakoby nové jednotky a vlastně podle toho, jak bojují proti jiným jednotkám, tak získávají to jméno, tu prestiž. A v tom sportovním paintballu se používá sportovní oblečení, tak jak v jiných sportech, hodně barevný. Jo, tam je to prostě dres. A v tomhle to mi padá, že trošku rozdíl, protože když chce někdo jít k airsoftu, tak není to jako kdyby chtěl začít hrát třeba tenis nebo fotbal, že by se přihlásil do nějakého klubu. Ono totiž v airsoftu ještě neexistuje tady v republice žádná nějaká zastřešující organizace, která by všechny zhlukovala dohromady. Takže je to takové hodně libovolné a myslím si, že bych mohl říct, že někdo je hráč airsoftu, i když si pouze pořídí zbraň, ochranné brýle, tož jsou vlastně jakože základní artikly pro to, aby člověk mohl hrát airsoft. Ty brýle vlastně stačí jako ochrana. Tak může klidně si jít zahrát na nějaké místo, třeba v džínách. Myslím si, že stejně hraje airsoft. Jo, takže v tomhle bych to nevymezoval. Pokud potom samozřejmě už se nám různě větví ty jednotlivé jednotky a jejich zájem, takže od nějakých takových těch svátečních hráčů, kteří si nakoupí to, co jim přijde pod ruku, až po tedy opravdu kluby vojenské historie, které do přesnosti simulují ty jednotky. A co holky? Hrajou s vámi i holky? Ano, hrají. Hrají. A jsou dobrý, stejně jako kluci? Jsou dobrý, buď je používáme jako medičky. Jo, ale jako řekl bych, že mnohdy jsou i lepší, jak my, protože víc kombinují třeba? No, některé jejich reakce jsou dost
byl jsem svědkem situace, kdy prostě zůstala jenom jedna dívka na straně oponenta a náš jediný hráč přežil v lese a prostě byl to sniper, který každého dostal a ona věděla, že se k němu nedostane, ale potřebovala se dostat vlastně. Vyhrál, v té hře to bylo tak, že musel vyhrát ten, který zůstal a ona zvedla ruce, přišla k tomu jeho palpostu, kde on byl zamaskovaný, hledala ho v té trávě a on nevěděl, co je, a ona došla k němu, dala na něho ruku a řekla mu, seš uškrcenej. Takže z toho byl každý vyřízený, jo, protože ten kluk nebyl tak zkušený, no, když už je zkušený, tak střílí bez ohledu na to, jestli má ruce nahoře nebo ne, protože tam někdy s těma ženevskýma konvencema bývá docela problém. Tím se vlastně dostáváme k pravidlům obou her. On takový zásadní rozdíl je v médiu smrti, které oba dva typy simulace metry používají. V paintball to jsou právě že ty kuličky, jestli bys to mohl ukázat. To jsou kuličky. Tady máme ho. Kulička je vlastně takhle veliká. A moje kulička je menší. Je to rád, nějaký... A který kuličky jsou lepší, kluci? Tak určitě tyhle. Tyhle. Který? Tahle. To je kulička, jo. No tak to je ráže jak na to. Tak tohle je koule, tak koule jsou lepší jak kuličky. Tak to je právě že ten základní rozdíl, právě že v paintballu ta koule je daleko větší, je těžší a má vlastně větší energii, když letí. Takže člověk to víc pozná, když to na něho přiletí a zároveň se to vlastně mělo rozbít, ne vždycky se to rozbije. Jestli teda no je to tak, ne vždycky se rozbije. Airsoftáku je taková, tak panuje takový mýtus, že my jsme všichni čestní, protože naše kuličky se nerozbíjí, oni pouze letí a potom nám rozbijou tvář. Takže je to mýtus, ne všichni airsoftáci to dodržují, ale snaha v tom je. A co na to okolí, když třeba nějaká stará babička jde po ulici a vy vyběhnete maskovaný chlapi v uniformách se zbraněma a vás třeba 20? No, tak my se nesnažíme vybíhat na staré babičky, my většinou se snažíme jako pobíhat tam. Já to myslím tam, tak, že vás potká. Jo, jasně, jasně. Tak většinou ty reakce jsou různé, buď člověk neví a je potichu, ten, který nás uvidí, anebo se zeptá, tomu všechno vysvětlím a pak je spokojený. Jako, myslím si, že by ta reakce byla nějak jako extra negativní, určitě ne. Neměli jste třeba incident, že by navazovali policajty nebo něco? U nás je to tak, že o nás nikdo neví. Jste maskovaní. My jsme tak maskovaní, že prostě ani babička, když mě šlápne na záda, tak o mě neví. Takže nepoužíváte pyrotechniku? Pyrotechniku ne, jenom na akcích, kde je to vyloženě povolené, což bývají většinou vojenské prostory. Ono granáty používat v otevřeném terénu je celkem zbytečný a používáme to většinou třeba při nacviku CQB nebo při dobývání budov, kde to má jakési opodstatnění v tom volném terénu. Tak rozumím, jo, ale jako však přece oba dva se snažíme simulovat, jako kdyby reálný boj, ano, a ale nám vlastně jde o to, že technika moc není. Nám jde o to, že my rádi, my chceme hrát i do budoucna a to je právě problém, který nám na Airsoftu trochu vadí a to je trošku neukázněnost. Máte tam hodně mladých kluků, řekl bych skoro dětí, a když hrají softeři v lese, tak z lesa stoupá dým a jsou slyšet detonace jak od Stalingradu. A potom ti myslivci, my s nima jednáme, snažíme se všechno mít oficiálně, je to čím dál větší problém, protože já přijdu z lesa, jdu se jenom projít na hřiby a z podrážek vyloupávám tady ty malé bílé kuličky, mám toho plný auto, jo, protože vyhráváte vlastně ve stejných lokalitách jako my. Já myslím, že je daleko lepší, když to mám v podlažce, než když uklouznu po nějaké barvě, že? No, já nevím, ta barva ve volné přírodě zaprší a když druhý den už tam. Když o té barvě, je to nějak zdravotně nezávadná. Je to zdravotně nezávadná. Myslím, že jsem z toho jednou lezl. Je to, nevím, já jsem z toho ještě nikdy neolezl a hraju to hodně dlouho. Neznám nikoho teda jako z paintu, že by z toho olezl, no je to možná psychologicky daný. Že ta jako nevraživost vůči tomu paintu, tak možná z toho nějaká vyrážka je. Já jsem ze softu teda vyrážku nikdy neměl, to nevadí, to už jsme odbočili. Je to naplněný barvou vlastně potravinářskou, ale nikdy to není od značky. Takže když jsem si nakoupil, když umíráme hlady, tak můžeme sníst munici a přežijeme. Jako. Takže tam a skořápka je vlastně něco, co se používá na léčiva, na tobolky, že je to rozpustný. On tady kolega možná vyprávěl o zlých airsoftácích, kteří plaší zvěř. Takže nejste mrtci rušení všichni? To jsem neřekl.
chci právě že popřít, že takový airsoftáci existují. To nejsou airsoftáci, to jsou mladí lidé, kteří si dávají cestu k military sportům, a kdyby nebylo airsoftu, tak by se nedostali ani k paintballu. Takže já si myslím, že jejich přítomnost sice občas je nepříjemná, ale v každém případě tihleti mladí lidé, kteří mají k military sportu nějaký vztah, tak tento vztah získali právě že díky airsoftu. Ten rozdíl je hlavně kvůli tomu, jak ty zbraně vypadají. V paintballu je to možná už trošku starší, nechci vám žádným způsobem křivdit, ale vaše zbraně údajně vypadají jako svářečky. Tak vy jste si sebou přinesli určitý druhy vašich zbraní, tak nám je ukažte. Tak první ukažte tu svářečku. No, tak ukážu teda svářečku, nebo vy tomu říkáte taky lešenářský pokroucení. Já myslím, prostě, tu svářečku, tohle to už je lepší. Ono je právě to, že i ten paintball, to je to, co se mi na tom paintballu líbí, že když jsem hrával airsoft, on začal stagnovat. Začalo se to nahrazovat tím, že jsme imitovali nějakou jednotku, to taky každému, jo, nevyhovuje. A když to ten paintball má progres. Když jsem začínal hrát, tak to byla opravdu trubka, jak trumpeta to vypadalo. A výrobci si toho všimli, že je větší zájem i o tu military hraní, než jenom o ten sport, kde jsou opravdu chromované ty zbraně. A začali vyrábět různé, dá se říct, deriváty, napodobeniny skutečných zbraní. Airsoftová zbraň je úžasná v tom, že je to dokonalá kopie skutečné zbraně se všema detailama, dokonce i váhově. Jo, tady je vlastně, tohle je napodobení na téhle zbraně, MP5, jo, akorát tady je sklápicí, teda zasouvací pažba, tady je pádlo, ale ta zbraň je, nám to ani tak nevadí, protože nám jde o funkčnost té zbraně, o funkčnost, aby dokázala vystřelit ten náš velký projektil, proto je to tělo kolikrát široké, vysoké. No, vy jste mluvil o funkčnosti, tak proč si myslíte, že tahle ta funkčnost je větší? Protože když já jsem měl možnost teda zahrát paintball, nebyl to tady žádný jako že by vrcholový paintball, tak ta kulička letěla tak 10 metrů a potom zatočila za roh. Což teda oproti airsoftu, kdy vlastně no, máme rozstřel klidně i 50 metrů, Pokud je potřeba si uvědomit, že té kuličce je nějaká tekutina. Jo? Ta tekutina není jako vaše kulička, která je z homogenního materiálu jednolitého. Je to dané tím, že tam, kde jste hráli, vám prodali to nejlevnější střelivo. Jo, určitě jste to hráli na komerčním hřišti, tam nebudou do bláznů, kteří si tam přijdou jednou za život zastřílet, nebudou vám prodávat drahé střelivo, radši vám prodají levné střelivo za drahé peníze. A pak se skutečně stává, že člověk vystřelí, jedna kulička letí rovně, jedna doleva, druhá doprava, nahoru, dolů. To se stává. Jo. Já jsem mluvil o té funkčnosti v tom smyslu, že vystřelit takový projektil, prostě musí k tomu být nějaký předpoklad mechanických částí, než vystřelit malou kuličku, jo, která se dá ukrýt celý ten mechanismus do mnohem menšího prostoru, kdežto tady já mám kladivo, které vlastně tlačí to médium, to je asi takhle veliký kus železa vevnitř. Mm. Jo. Jak jste říkal, že je to vlastně dražší než u nás, tak já si myslím, že tohle je právě že ta výhoda, kterou Airsoft má. On je vhodný pro lidi, kteří tady s touhletou činností začínají. Jednak je to přitažlivé tím, že ty zbraně vypadají jako skutečné zbraně, čili pro mladé lidi je přitažlivější tady tohleto. Já se k tomu chci dostat. Pokud si to chce opravdu někdo vyzkoušet, tak mu stačí nějaká minimální zbraně, tu se dá dneska sehnat asi za 4-5 stovek. Zároveň cena toho střeliva někde úplně jiné než u paintballu. Tady tenhle ten pytel, kde je 3500 kulí, tak stojí asi 270 korun. Nechce se mi to přepočítávat, no. Ale je to podstatně méně než u vás. U nás je to 250 korun tento pytel a to je pouhých 500 kulí, ale s tím vydržím třeba několik řádově akcí. Zbraň? Zbraň je to opravdu dražší. Já bych právě neviděl nevýhodu. A naopak v tom vidíme výhodu, že máme vlastně náklady vyšší, i ty zbraně jsou dražší, protože díky tomu, že zbraň si někdo pořídí na to hraní za 500 korun, kde to tatínek koupí synovi a ty děti si s tím hrají, je to sice pěkný, ale pořád je to zbraň, spadá to do zbraňového zákona, je to zbraň kategorie D a moc se mi nelíbí, že určitě vám se to taky nelíbí, že právě ti malí kluci a mladí kluci, kteří nejsou ještě tak ukáznění v tomhle, tak vám to kazí, tu image těch softáků. Jo? Když to my s tímhle problém tolik nemáme, taky se u nás objevují mladí kluci, ale oni si moc nezahrají, když nejsou členy týmu, takže ten tým se jakoby za ně nějak zaštítí. Takže u nás je ta, řekl bych, věková hranice trošku výš, než u toho softu, že tam je to zase níž. Jo?
pokud jdu opravdu jakože dál jako v tom airsoftu, tak zároveň za tu zbraň taky zaplatím jako podstatný peníz. Můžu dát peníze do všemožných upgradeů, které to vylepší, letí to dál, letí to přesněji. Stejně jako teda tady, nevím, jestli se můžu dostat na tu cenovou hranici, když já řeknu, že pokud to chci opravdu upgradeovat, tak se můžu dostat třeba k 15 tisícům, tak tady to může být jak? No, tady je to zhruba stejný. Pokud je to, když jsou airsoftové zbraně celokovové v elektrice a tak, tak ten základ stojí, myslím, že tak 7-8 tisíc, je to tak. Tohle vlastně dá se pořídit zbraň, ten základ, když člověk chce začít hrát paintball, tak se dá naopak pořídit, tam většinou už je to celokov, jo, tam plastovaná hráška nejde, jsou tam vysoký tlaky, tak tam to stojí kolem 5 000 láhví s maskou, s tím základním vybavením. Jo, za 5 000 se dá pořídit samotná zbraň, 3 500, ale ta zbraň nestačí, je potřeba opravdu k tomu ta maska, ta bezpečnost je tam. Asociaci často říkají ne paintballu, právě že protože by se umazali. Oni se nechtějí umazat, právě že v airsoft zbraně vypadají přesně, tak k tomu nebudu nosit nic, co by nevypadalo reálně. Samozřejmě tohle to je ideální stav, ale každopádně airsoftiáci k tomu mají dost možnost a taky se snaží vypadat tak jako ty opravdové jednotky, což vlastně v paintballu tak není. A přemýšleli jste někdy, že si to rozdáte mezi sebou jako paintballisti a airsoftiáci? My jsme hráli s paintballem, je to tak s paintball a s airsoftiákama z Prahy. Je to tak půl roku a ono to mělo taky docela zvláštní průběh, jo. Protože mně to přišlo u softwaru, my milujeme boj, my milujeme vůni obsazeného území a do toho boje jdeme natvrdo. A my jsme to tak propojili, že jsme se spojili. My jsme nehráli přímo proti sobě, ale my jsme hráli se softwarama a pak jsme proti nám jako spojeným mužstva a pak jsme si to prohodili a oni se tomu boji vyhýbali. Oni v tom napodobování toho reálu už jsou tak daleko, že opravdu ty reálné jednotky, aby neměly ztráty, se snaží maximálně vyhnout kontaktu s tím nepřítelem, kdežto my ten kontakt vyhledáváme. Jo. Takže to, neříkám jako, že kluci byli neskušení nebo tak, ale projevily se u nich takové základní věci. Oni v tom boji vlastně nedokázali tak rychle reagovat, jak by se očekávalo. Jo. Takže tam bereme to jako nováčci, že byli. No a pak oni třeba simulují hodně tu realitu, kluci, snaží se, ale jsou to zásadní věci. Spousta jich třeba nebylo na vojně nikdy, tak neví zásadní věci. Když oni na internetu mají spoustu informací, se dá čerpat, my kolikrát i vykrádáme některé věci od airsoftiáku, co už mají vyzkoušeny. Ale nechat takhle zbraň opřenou někde a odejít 5 kroků od sebe, to se nikdy nedělá. To žádný voják na světě neudělá. Když se samozřejmě mluví o jedné konkrétní jednotce ze stovek dalších, nebo možná je jasně, já mluvím další. Jenom o na základě své vlastní zkušenosti, ale ten airsoft jsem hrál, ten airsoft byl super, až do té doby, co jsem tady vzpomínal, že tam začalo pronikat strašně moc mladých kluků a tím to vlastně se dostalo úplně kam jinam. No a potom podotýkám, že vlastně airsoft není jako jeden airsoft, ale jsou různé hranice. Tady my se spíš, pokud se chceme nějakým způsobem přijít, i když teda nevím proč, tak bychom se spíš měli přijít o tom, který z těch systémů je výhodnější. Který z těch systémů nám umožní lépe hrát tu military hru. Jo, můžeme se tady bavit o ceně, můžeme se tady bavit o rozstřelu, ale bavit se o té komunitě je podle mě trošku mimo věc. To je mimo mísu. Jo, protože jsou jednotlivé vrstvy, jak v paintballu, tak v airsoftu, které se nám můžou, ale i nemusí líbit. Mhm. Tak jo, tak díky a doufám, že teď přibudou nové řady týmu a mějte se, čau. Airsoft je levnější.